vás, dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa, kdy společně budeme kreslit značky známých aut. Jdeme na to, začínáme teď. Takže první, tady máme BMW, to bude úplně jednoduchý, OK? To bude easy peasy, takže první, vemu kruh, první kolečko, velký kolečko, další, menší kolečko, tohle bude masterpiece, tohle bude absolutní pík BMW loga, dobře, jdeme dál, jdeme dál. 1, 2, tohle bude 1:1, tohle bude 1:1. Oh! B, M, dvojitý V. Ježišmarja. No, a tak a jestli mi někdo na YouTube bude tvrdit, že tohle není 1:1 BMW logo, tak neví, jak vypadá BMW logo. OK, jdeme se na to kouknout, jdeme se na to kouknout společně. 1:1, dámy a pánové, 1:1, OK? Tady dávám 10 z 10, nejli, jdeme dál. Jaguar. Kámo, Jaguar je jednoduchý, ne? Podle mýho. Nejdřív udělám to jednodušší část, ok? Začneme tím jednodušším a to je, že udělám takhle a tady udělám J, A, G, U, A, R, ok? Protože tam je napsáno pod tím, to si myslím si, ok? A nad tím je kočka, to už bude těžší, kámo. Tady bude jakože hlava, tělo, ok? A já vím, že to má takhle dopředu ty nohy, kámo. To je jakože kočka, že letí, chápeš? Jakože ona skáče, jakože loví, kámo. Tady bude jakože očičko. A ještě ocas, to nevím, jestli má Jaguar, upřímně. No a teďkon budou tady nohy, kámo. Tak ale má takhle dopředu, že jo? Ta kočka, jakože lekám. Kdybych jako chtěl hodně flexit, kámo, tak jako víš co, udělám tohle. Tenhle Jaguar, ten se poved. Jasný, kámo, tohle je jasný Jaguar. No, za mě jsem to docela trefil. Jakoby, hele jo, ok, hele. Možná nemám tak dobrý grafický umění, ok, ale všichni vidíme tu podobu. Tak určitě. OK, Jaguar za mě dávám 7 z 10, OK, dá se určitě udělat líp. Na druhou stranu, mé malování je mé malování, OK? Jdeme na další auto. OK, to bude easy, takže jdeme kreslit Mercedes, dámy a pánové, to nemůžu zkazit. Mercedes je easy peasy, OK, to bude takový rychlý, to bude takový tutoriál, jak nekreslit Mercedes, dámy a pánové, OK? Takže uděláte tady kolo, uděláte tady takhle, takhle, dál, takhle, takhle, OK, a takhle, a jako oni to tam mají jaký stínovaný, že jo, takže počkej, takhle, no a teďkon vemu varvu, bum, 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 ještě takhle to má hezky na tom autě, víš někdo, jakože, jdeme se na to kouknout. Aha, ona je taková hvězda. No nevadí, jakože, hele, já si myslím, že jsi to docela trefil. Jakoby, jak to říct to, jakože, asi bych se s tím úplně nepišnil, ale dávám zase prostě takových těch 8 z 10, jo, věděl jsem to, jak to vypadá prostě. Já si myslím, že za tohle by se málo kdo styděl, málo kdo styděl. Kdyby tohle někdo měl na autě, tak by určitě byl pyšnej. Pojďme radši na další auto. Škoda. Ohoj. První, čím začneme, je taková, tady je taková šipka, OK. A teďkon tady bude taková postavička. Takhle, takhle. Tady bude muset být oko, že tady bude muset být jako oko. OK. Kámo, no jako podle mýho docela top tier, kámo. Kámo, něco mi říká, že tam je něco špatně. Ale jenom něco, jako nevím, co mi to říká. Tady podle mě je ještě nějaká pusa, kámo, nebo něco takového. Já nevím proč, ale něco mi tam hrozně nesedí, kámo. Pusa tam není, to jsem si spletl, ale pamatoval jsem si to oko, kámo. Pokračujeme. Ale, je hned takhle Ferrari. Ferrari nebude jednoduchý. Ferrari bude mít nějaký štít takovej, jakoby. Ale jak udělat štít, no, tak to bude těžký, kámo. To budu muset zase vytvořit svoje. OK. Tady nahoře by měla být jako, oni tam mají, že jo, takhle tu zelenou, červenou nad tím, kámo. Teďkon, oni budou mít podle mě něco jako černý pozadí. Jo, to vypadá dobře, to vypadá clean, kámo. Teďkon budeme muset udělat červenýho koně. A jak se kreslí kůňka? Kůň jakože 1, 2. Teď bude tělo. Tak. Tady bude mít uši. To vůbec nevypadá jako kůň, hej. Tady dochází moje představivost, jak nadkreslit koně. Halo? Já jsem zmatený. Tady je ocas. Tohle je asi maximum, co z toho dokážu jako vytvořit, jo. Já jako, přiznám se, tady jsem to ztratil, čet. Jako já vím, jak vypadá, ale ty to v malování asi jakoby úplně nevyjde, čet. Jo, oni mají žlutý pozadí. To dává smysl. Hele, jako něco jsem tam trefil. Jako neumím kreslit koně, přiznám se. Dejte odběr a like.